Všichni vítejte u nového videa a tohle video bude takový menší vlog. Nebude to úplně vlog, ale prostě se jednou tím, tak jsem chtěla natáčet vlog. Taky jsem vám chtěla to ukázat, co jsem dostala, co se mě bude hodit ke gymnastice. A to jsou tyhle ty doplňkové věcičky. Je to teda od téhle značky. A mám teda růžovej a šedej, takovej spíš stříbrnej. Na kameře je to takovej šedej, ale je to takovej světle stříbrnej a světle růžovej. A vybrala jsem si je, protože se mě to za prvé hodí a za druhé jsem si vybrala zrovna tyhle dvě barvy, protože měly tam jen dvě ty možnosti těch ozdobných věciček a já nevím, jak se tomu říká. Tady je napsáný nějaký dvakrát čača, takže tady to máte. Myslím, že se to zaostřilo, jestli ne, tak jako nebudete naštvaný. Tady je tam fakt dvakrát čača a teda druhá možnost barvy byla světle modrá a tmavě hnědá a to se mně moc nelíbilo, tak jsem si vybrala tyhle si dvě světloučky, příjemňoučky letní barvy. Takže tak, no a teďka jenom zhrát, co jestli si myslíte, že natáčím nějaký zpáteční vlog, jak jsem natáčela, tak to není to, my jsme totiž byli na Stříbrňáku a ano, byli jsme zase v Hradci, byli jsme na Stříbrňáku a potom teda u babičky. A tam jsem babičce poprvé řekla, že cvičím gymnastiku, takže já už jsem jí to chtěla říct, že ne dlouho, protože od té doby, co jsem cvičila gymnastiku, jsme se neviděli. Ale tak, co bych vám ještě řekla, zase se mě moc hodí. Kdo neví, k čemu to je, tak je to to, že když si děláte na gymnastiku takovej ten bobík, tak si to zagumičkujete nějakou gumičkou, po případě černou, aby to splynulo s vlasami a potom si tam nahodíte tohleto a ozdobí vám to vlastně ten bobík. Já nevím, jak se tomu teďka přesně říká. Nevím. Nespomněla jsem si a já bych teda říct, že se teďka učím stojku na loktech do šňůry a myslím, že mi to docela jde, ale tutoriál nenatočím, protože vždycky u toho spadnu, vždycky to dělám tak narychlo, úplně s tím předkopem, takže tak. Dál bych vám k této vlogo informačce chtěla říct, že za pár měsíců budu chodit na sportovní gymnastiku a na moderní budu chodit až za rok, protože tam, kde bydlíme, tak poblíž není moderní gymnastika, jenom sportovní, takže to je blbý, ale co se dá dělat. A tak. Teda budu chodit na tu sportovní a za rok na moderní. A teda sportovní máme blízko. Tu máme hnedka asi 5 km od toho našeho bydlení, takže to je docela blízko, myslím. A takže tak budu chodit na sportovní. Kolikrát jsem to asi zopakovala? Hodněkrát. A tak, to už jsem taky zopakovala. Prostě, já nevím, co ještě říct, jen to, že je už 20:33 hodin a my jdeme domů z Hradce, svítí sluníčko, zapadá, svítí strašně, strašně do očí. A nevím, co bych ještě řekla, takže moc jsem si to užila a zítra myslím, že možná, jestli se tím nic nepokazí, tak jedeme do Polska.
plavat opět. Byli jsme dneska na Stříbrňáku a bylo to moc super. Bylo to moc prostě super. Učím se rondat. Jsem se dneska naučila. Jo. A ještě bych vám chtěla říct, že jestli chcete tutoriál na provazný model na roštěp, bude a brzo. A jestli nevíte, jak je to jakože možný, tak je to to, že ještě včera jsem měla 30 cm od konce a teď už mám jen 10 cm od konce, takže tak za týden vám natočím asi, až jestli se to naučím za týden, tak vám na roštěp pro vás a možná, jestli to budu umět i tak placku, vám na tyhle si tři věci natočím tutoriál, teda tak a tohle to by bylo asi pro dnešní vlogo informačku všechno, doufám, že se vám to líbilo, tohle to bylo, jestli ano, tak nezapomeňte dát like, můžete mi dát odběr a mějte se fajn a ahoj!